prostě natáčím. Jdem ty na čádlo, že jo? Čokoládou, že? Staneme čokoládu. Počkej, natáčíš to? Jo, dobrý. Počkej, není to přiblížený. Teď je to přiblížen, co dělám. Já to chci přiblížit, ale že jo. Pohoda, jahoda. Proč ty uhládky, ty psy jsou zavřený? Protože by neutekli. Dokud se jako to nedokončí. Protože tam je žlutý ruky. Co máš dát? Natáčet? No, Povídat si? Jo, povědět. No, to se dělá, ale to už jsem. To sluníčko naproti tobě. Kde se? Sluníčko, počkej, kde je? Tamhle. No, já jsem vám zapomněla říct ahoj, to je jedno. Neřešte. Nikdo není venku, takže pecka. Tak ranní procházka. Teďka se vidí sluníčko. O 50. Fuj, co to je? To bylo nějaký vnitřnosti. To byl lips. To nebyl, to byl nějaký vnitřnosti. Asi Já to nežiju, já teda. žaludek nebo střeva. To bylo určitě střevo hloupý teda. Třeba, ale ty jsou dlouhý strašně. Prej střevo hloupý. Takže tam to bylo dlouhý, že jo? Budeme mít střevo hloupý. To asi dneska já půjdu páraše. Aneška, hihi. To je hezký. Také ráno jsem brzy nebyla. Nikdy? Ne. Ježiš, já chodím skoro každý den. Že mi to až jdu do školy. Já jsem snídám, že jo, a my snídáme tak do 10. A potom se ustlávám. A prostě další, teď jsem na mobilu. Potom třeba se někým píšu nebo něco, co mi do toho vleze a já nějak můžu, že jo, a potom po obědě se a potom je to týden. Samozřejmě ne, bude papět. Jo, takže musím zase doma. Potom mám takovou papětku. A já se ponevěděla, já jsem lehla, jsem na mobilu. Teď něco chce vyrábět, něco mě napadlo, nějaký nápad, co bych se mohla nakreslit nebo vyrobit, že jo. Nebo něco. A teď prostě, teď už je s tím maminka říká, ne, mohla si jít předtím. A to je úplně, nesnáším to. A nejhorší to je, když a ráno, když škola, tak nemůžu. A přijdu domů a jsme unavení samozřejmě. No, nevím se, jsem unavená, je tma. Bude po čtvrtý tma, po 4 bude tma. Ta krajina je tak nádherná. Mně se líbí ta čokoláda. No jasně, pohoda. Jestli pohoda. Tím směrem. Já nás natáčím bez stínu. Čokoláda. Čeko, mňam, každý má čokoládu. Čokoláda. Lada? Fuj, tam jsou nějaký koně. Co to je? Fuj, a podívej na mě čumeli. To je takový chlupatý poštářek, Baty taky chlupatoučký poštář. ale je moc malý. To je Když na něj lehla, tak
se pozvrací asi, jo? Mně se líbí, když se nepřemýšlím to také měn. To mám jako dělat tohle. Tak samozřejmě dneska vám zapomněla, že už jsme popošli. Kousíček, už jenom takovýhle kousíček a nahoře je lavička. Hele, Veru, třeba přijedeš, třeba v zimě, No. tak si vezmi boby a tady je úplně, jestli bude sníh. Jestli jo, kapla. Jestli nějaký bude vůbec sníh, tak se bude a prostě já jezdím až úplně ze zhora. A já jsem se tady jednou rozsekala a úplně jsem se začala strašně tlemit. Tak já se rozseknu a začnu se tlemit. Byla na boku. A ten sníh mi byl do obličeje. Ale úplně jak mega. Já jsem to jela, že? A teď jsem brzdila a teď mi to stříkalo ten sníh do obličeje. Ježiši, já jsem to nějak nejmám. Horkou většinu. Šla asi do toho. Do topení bych se vlezla. Já už nemůžu. Tak takový kus jsme popošli, vidíte to? Já to nevidím, protože mi svědí sluníčko proti tomu. Takový kousíček. Tak já. Dneska už je unavená, jak to vidím. Takže vlastně napřáhnu tu ruku a že jo. jako vážně. Ale už tam za chvilku budeme. Víte, já to nevidím, ale jako, aby byste to mohli vidět. Jo, vidíte to. Jsem si jistá. Jo, můj mobil, my máme s tím podobný, máme taky Samsung. Akorát, že já mám tady s tlačítkem, ale taky dotykový a mám větší. Ale Verče má zase větší displej. Tak já Ale mám já si myslím, že je to i samozřejmě, protože když máš ty klávesnice, že jo? On ti to A já zabere. a já už tam mám klávesnice, že jo? Tak je to... Mně se to líbí z klávesnice. Je to krásný. Mě tam štve, když se to načítá. Ta klávesnice úplně. To... Zabít tohoto. A já už to mám rychle, hele. No ty už prostě klikneš v pohodě. A je dobrý, že to je dotykový a máš tam tohle. A je klávesnice, že jo? Ta mamka říkala moje, že kdyby se jí rozbil mobil, což se jí rozbije, že jsem jí jednou, prostě to úplně vypadlo, říkám, ježiši, ta klávesnice úplně, kdyby ti tohleto vypadlo s tím displejem. No, jo, tak jí se to stalo, já jsem to udělala, že jo, říkám, ježiši, tak to se jí rozbije mobil, takže takhle, ježiši, mě bolí z toho ruka, jsem Že jo? No a my za chvilku a my za chvilku budeme, ježiš, my jsme se asi směli. Že tady byla ještě větší vítr, že je to na kopci. My pro vás teď budeme natáčet očekávání versus realita a je tady bahno, takže nevím, jak se nám to povede. A vidíte tu krajinu nádhernou. A Verunka. To je nádhera, ta naše česká země. Verunka. Lavička, a jdem si sednout. Počkat, lavička, my se rovná, jdem si sednout. To jsou nějaký písničky. To nějaký mokrý, no, takže my už to bylo končíme. Vyšli jsme to za 9 minut. Oh yeah. Jsme dobrý. Takže my už teda končíme a mějte se hezky. Ahoj. Teda proč? Ještě pro vás natočíme to očekávání versus realita. Že jo?